Vítáme vás u další epizody Hypecast podcastu. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete na našem YouTube, tak nám dejte odběr, protože už tam budeme mít skoro 100 000, jo? No kdo, i takhle, když to natáčíme, kdo ví, jestli kdo už tam nejsou. No, je to týden předtím. Je to blízko. A určitě se pojďte na náš Instagram, TikTok a všechny ostatní streamovací platformy. Zároveň se určitě podívejte na naše Hero Hero, protože tam dáváme s každým hostem bonusy, jsou tam otázky od vás, zároveň se tam i dozvíte, kdo bude dalším hostem a navíc všechny epizody tam jsou o několik dní dřív. Přesně tak. No, my jsme si pro vás dneska připravili takovou novinku, protože teďka v úterý nebo ve středu, jeden z těch dvou dnů, vyšel ve Fruity Simonovej drink. A ten se jmenuje Hype Energy by Hypecast. Takže máme vlastní drink ve Fruity Simu, dámy a pánové. Takže konečně máme taky něco zdravýho. No, máme popcorn, máme maso, teď máme i pití. Ano. Složení je úplně výborný. Já to naleju. Nalej. No, dáme z jednoho. Jo. Máme malinu, mango, jabko a pomeranč. A je to fakt výborný. Teda takhle, nevíme, jaký to je, opravdu nebudeme kecat. Určitě to je výborný, jako přece by to nebylo hnusný. No, doleš to? Jo, já to doleju takhle. Takže frutisimo, takže na každém frutisimu v České republice, většinou to bývá ve obchoďákách, tyhle no, ty obchody, přesně tak. Tak si tam teďka můžete dát naše ovocní smutíčko. No. Ne, teďka jako reálně, jo, nebudu tady říkat, jako je to náš drink, wow. Fakt je to dobrý. Je to dobrý. Já mám tam mango a maliny, takže to je... Já pomeranč, no. Takže každý si tady vybere. No. Dámy a pánové, dneska k nám přijde přední český divadelní, filmovej i seriálový herec, zároveň dabér, člověk, který byl v roce 2021 nominovaný i na českýho lva, a to Otakar Brousek mladší. Jako už to tady začíná být docela big deal, jako ty hosti. Děkujeme, že jsi přišel. Děkujeme. No já děkuju za pozvání. Každopádně, hele, klidně ochutnej ten náš drink vlastně. To rád teda. První na světě vlastně, kdo to ochutnává takhle. No, protože s náma. V momentě, kdy to natáčíme, tak to ještě není venku. Mimo Frutissimo, co to vytvářelo, jsme my jediní. Ano. Hele, kluci, taková vychytávka. Kdyby se to zmrazilo, to by byla výborná zmrzlina. Ale jo. To dobrá, je pravda. To je pravda. No, ne, je to dobrý. Nechám udělat i vlastní zmrzlinu. Na léto. No, dobrý, bezvadný. Mňam. Něco do toho ještě? No tak chceš podat? Máme tady gin a nějaký whisky a rumy, no. No, gin by do toho šel, a možná rum taky. Ale gin, protože ten by nepřebyl tu chuť. Jo, dobrý. Já bych začal tím, co si třeba já nejvíc jako pamatuju. I s tebou. A to vlastně bylo ty různý Zlatý mříže, Gogo Show a takový to období těch toho milénia kolem roku 2000, když každou sobotu v televizi na Nově něco takového bylo a celá rodina se vlastně sešla u televize a koukala na to. Tak jak na tyhle ty doby vzpomínáš vlastně? Protože ty si dost často třeba v té Gogo Show s Daliborem Goníkem účinkoval. No jo, tak Dalibor je můj čertův švagr, že jo? Takže jako on mě tam vždycky nějak prosadil. Jirka Adamec, který to režíroval, tak nebyl proti. Mm-hmm. No a vždycky jsme vymysleli nějakou scénku nebo písničku nebo něco. Protože já jsem daboval, to si pamatuju dost, protože to byla dřina. Já si pamatuju, že jsem daboval Aladina a tam jsem dělal džina. Mm-hmm. Modrýho džina, výborné. A tam je krásná písnička Friend Like Me. Aha. A já jsem to naspíval jako v češtině a Dalibor, to dáme do Gogo. To musí být v Gogo Show. Takže na modro a teď jsem tam musel tančit. A vím, že to byla teda dřina hodná. Ale jako takovýhle věci jsme vymýšleli s Daliborem, no, za pochodu. Takže jste to vymýšleli vy, jo? No něco samozřejmě, něco ne, něco zase naopak třeba byla nějaká scénka a Dalibor s Adélou říkal, hele, do toho by se hodil Čulda Brousek, no tak jako proč ne, no. A Jirka mě znal, takže my jsme neměli jako problém s tím. No a bylo to dobrý náhodou, protože tam byla spousta muzikantů, zpěváků, tanečníků, komiků, mimů a já nevím, co všechno, takže to bylo jako příjemný takový. Tady jste neměl nějaký daný scénář, který by se prostě nějak dodržoval, nebo? No naopak, to se muselo, jako právě, že jo. Že byl scénář, ale když byla ta příprava, tak Dalibor s Adelou do toho mohli samozřejmě trošičku mluvit, protože oni tam byli furt. No a jaký to vlastně vůbec jako bylo? Protože v té době, jak to bylo vlastně úplně všude a všichni koukali na Novu, jako v tom miléniu. Takže vlastně, jasně, ty už jsi byl známý i tvůj taťka, ale prostě
tady to tě asi muselo ještě dál vystřelit, ne? Já mám pocit, že asi mě vystřelilo nejvíc Caruso Show. Caruso Show, protože vlastně tím jsem se dostal do všech těch domácností. Všichni na to koukali a tam jako si najednou, aha jo, to je ten mladý, jo, to je mladý brousek, no. Tak jako si uvědomili, že existuju. No a pak už to bylo samo, pak s tím Daliborem jsme dělali. Oni dokonce, když jsme začali Caruso Show, tak za mnou přišli a nechtěl byste někoho jako vedle sebe? A mysleli asi nějakou dámu. Mm-hmm. Nějakou kolegyni mojí. A já jsem říkal, a pojďte vzít Dalibora Gondíka. A on tenkrát nebyl známý ještě, když já jsem začal dělat Caruso. No. Oni tenkrát dělali, co to bylo, na nějakém rádiu, teďko nevím, takový to Gondík's Family a tak. A takže nebyl ještě známý jako v těch televizních, v tom televizním okruhu. A oni říkali, Dalibor Gondík, kdo to je? No a za pár let, že jo, on dělal Gogo Show a bylo to opačně. On byl nejznámější a zase si bral mě, no. Tak je to takhle, takový je show business. A byla no. těžká příprava na tu show? Trvalo to dlouho? Jak třeba trvalo natáčení té jedné celé show? No, to se točilo snad 2 dny. Jo? No jasně, oni tady byli 3 dny, vždycky přijeli. Vím, že Dalibor mi říkal, že přijeli a byli tady 3 dny. Protože jeden den byla zkouška, takže nasvítit, že jo, připravit, zvukově, kamery se museli srovnat, všechno. A teď si zkoušeli takový ty těžký věci. No a pak se, nebo 2 dny dokonce. No já nevím, vím, že tady byli 3 dny, vždycky v pátek přijeli a v neděli odjeli. Tady bydleli v nějakém hotýlku, jednou jsem tam s nima byl. To je pravda, on se tam tačil tady v Pardubicích. No tady v Pardubicích, no. Takže jsem tady byl s nima. Jedno to natáčení jsem říkal, já tady přespím, teď je to fajn. No, takže jsem tady. A bylo to hezký, takový malý soukromý penzion, už si nespomenu, jak se jmenoval. Vím, že nám udělali kachnu. A pan šéf říkal, je domácí, ta nám rostla na zahradě. Tak to bylo úplně jiný maso. No, úplně jiný maso. My jsme se přežili, to bylo hrozné. To bylo před natáčením nebo po natáčení? Po natáčení, no jo, ale pak v noci člověk nemůže spát, ale bylo to báječné, to si pamatuju. A točili jste to před živým publikem? Jo, tam samozřejmě. Tak tyhle věci mají smysl před tím živým publikem. Ono se to stejně domíchává ještě, že jo, jako zvuk. To je pravda, protože vždycky. No, moje mamka byla na natáčení na Palmě nebo něčeho takového v té době, když jelo. A byla tam jednou, ale oni si nějak asi režisér zalíbil, tak tam natočil. A ona pak byla asi v 5 dílech jako v publiku. No, a všichni kamarádi nebo kamarádky mojí mamky, ty furt jezdíš na to natáčení a furt máš stejný oblečení. A mamka, já jsem tam byla jednou jenom. No jo, ale ono, třeba Caruso Show se točili 3 díly denně. To vycházelo jak často? Co? Caruso Show. To šlo, Caruso Show šlo snad každý den. Fakt? A pak tomu začalo konkurovat do Remy v té době, nebo? Ono to bylo nějak současně. Současný. Že bylo Caruso Show a to dělal předtím, myslím, Pavel Trávníček. A on pak odešel a oni scháněli někoho a našli mě. A Tráva odešel právě, protože to byla Prima, a Tráva odešel na Novu a tam bylo do Remy. Takže ono to šlo nějak současně, ale ten to dělal ze Sabinou Lavu. No. Když to já jsem to dělal sám. A to se točili opravdu 3 díly denně, takže když někdo do toho obecenstva přišel a neměl co na převlečení, tak byl ve 3 dílech ve stejným. Takže to tak bylo šílený, taky. Ale to jak dlouho byl natáčecí den? To jste jeli 12? No nejmíň. Tak si na konci toho dne. Ale prostě... to je běžný, 12 je běžná, jako když to se točí i seriály, tak 12 je běžná. A většinou se ještě přetáhne, takže 13, normálka. Takže potom už večer jakože šilháš, koukáš si. No já když jsem přišel z Caruso, tak jsem nemluvil vůbec. Já jsem přišel domů, pustil jsem si televizi, koukal se a vůbec jako jsem nevnímal vlastně. A žena, tak co, jaký to bylo? Já, umrý. My jsme to úplně, jedno... úplně vygumovali. My jsme to tady už jednou rozbírali, co se nám stalo, jak jsme začali dělat ty podcasty. Když třeba celý den natáčíš, tak my na konci toho natáčecího dne sedneme a je tady třeba 5 minut ticho. No, my se vidíváme jak blbci, ale neřekneme ani slovo. Jo, no, to je normální. Ale pak přijdu domů a Marta taky, že jo. Tak co, koho jste tam měli, anebo jaký ten člověk byl a já prostě, dobrý. Já už nemůžu ani mluvit, já už jsem vymluvený úplně. Ty mi nic neřekneš, já nevím nic novýho, no to je normální. No. A žena už si zvykla za těch 20 let, nebo 25 skoro. Tak už si zvykla, tak už se mě moc neptá. Tak co, jaký a to, no tak. A ty jsi tady vlastně zmiňoval, že i dabuješ a že jsi i daboval. A... To jste zmínili vy, já jsem o tom ještě, no taky. Jsme se bavili, než jsme začali jo, točit. Jo, no. Taky. Když jsme se potkali venku, když jsme na tebe čekali, tak hned jak
jak jsi promluvil, tak prostě mě v hlavě vyskočil Harry Potter no. a profesor Lupin. Úplně. Lupin, ano. Tak jaký to bylo dabovat Harryho Pottera, anebo obecně jaký to je pro tebe jako dabování? Tak je to především práce, že jo. Mm-hmm. A svým způsobem dabing je dovednost. Ono to není jenom jako, že člověk musí mít nějaký talent. Je to dovednost, která mm-hmm. se dá naučit. Opravdu mm-hmm. se to dá naučit. Samozřejmě, kdo má nějaké zkušenosti a hraje třeba v divadle nebo hraje ve filmu, tak ty zkušenosti se tam zúročej, že jo, pochopitelně. Ale jinak je to dovednost a opravdu se to naučí v podstatě i opička. Jo, i my. No, já, máme šanci. No kdokoliv, no. jako kdokoliv, kdo umí mluvit, tak se to naučí. Mm-hmm. No, tak to není tak těžký, jo. protože tam jede kód. Dneska, dřív to bylo jinak, ale teď tam jede kód a člověk má v textu taky, kdy začíná a je tam třeba, já nevím, 20:54. Mm-hmm. No tak koukám, 20:54, teď vím, jak vypadá ten člověk, že jo, protože většinou si to pustíme dopředu a mm-hmm. koukneme se ne na všechno, ale koukneme se aspoň, jak ten člověk vypadá, jak mluví, jak se chová, aby člověk věděl přibližně, co má, jestli má být tajemný, nebo má být hysterický, nebo já nevím, to je jedno. No a pak prostě na ten kód začnu. Každá řeč má nějaký rytmus a většinou se do toho člověk trefí, když je dobrá úprava, protože na tom záleží nejvíc, na úpravě. Mm-hmm. To je pravda, aby v angličtině no, nemluvil krátkou větu a to by tam nedali překlad dlouhý. Nebo tak a navíc, to, ono to je těžký, protože Angličani i Francouzi toho řeknou víc než my. Já jsem se učil francouzštinu a oni řeknou prostě v češtině bys to řekl jako na dvě souvětí. No. Ano. No, takže ten úpravce tomu teda opravdu nezávidím, protože on musí zcuknout tu informaci, kterou ta postava říká, tak to musí zcuknout do takový prostě český krátký věty, mm-hmm. tak je to těžký. No, ale jako kdo to umí, tak potom je to radost dělat, protože ono to funguje. Mm-hmm. Dřív se dělalo ještě jinak. Dřív se dělalo, že ten film, a to vůbec si nedovedu představit, ten film byl rozšmykanej na smyčky. Mm-hmm. Jako předtím, než to bylo digitální všechno. Předtím, než byl digitální. Aha, aha. Tak to bylo na smyčky. A teď ještě někdo musel na to udělat značky na ten film, protože když se začínalo v obraze, tak tam byl kroužek. Jo, to si pamatuju, že tam vždycky byl ano, kroužek. Ano, a když mimo, tak tam byl křížek. Uh-huh. A to tam musel na ten film někdo namalovat. Já to vůbec nechápu, jak to dělali tenkrát. To muselo trvat strašně dlouho. No a ta smyčka, já nevím, kolik měla vteřin, to bych si teď vymýšlel, 30 vteřin, 20 vteřin, nevím, 30 uh-huh. vteřin. A ta jela pořád dokola. Vždycky na začátku bylo jenom 3, 2, 1 a šel ten film. Takže tam ještě museli přilepit takový ten kousek 3, 2, 1. Jo? A to furt jelo dokola. Bylo to většinou promítané na velký plátno, mm-hmm. jako filmový, krásný plátno. Takže člověk výborně viděl na ty... Tu artikulaci na ty prostě. A na mm-hmm. to všechno. To bylo jako úžasný. A pod tím, takovým tím přístrojem... No dávali se tam prostě ty smyčky, byly na takovém kousku papíru a to se vždycky vložilo do takového projektoru a vlastně ten text člověk měl pod tím plátnem. Jaký melotar nebo něco takového? No nějaký takovej promítač prostě. Aha, aha. A ten se jenom vyměňovali prostě ty papírky s tou smyčkou, kde bylo třeba, já nevím, tam bylo 8, 10 replik, že jo. Mm-hmm. No a to tam bylo, takže člověk viděl ten text těsně pod tím, tak jako mm-hmm. vlastně neměl s tím velký problém. Mm-hmm. No a tu jsem zažil ty mistry, takový ty jako, já nevím, Haničinec, pan Voska. I no, Františka Filipovskýho? Františka Filipovskýho, s tím jsem, myslím, nedaboval, ale, nebo daboval, já už si to nepamatuju. Ale bylo to takhle prostě, a tam byla šibenice normálně, mm. mikrofon ze zhora, a většinou tam třeba stály všechny ty role. Dneska se to točí každá role zvlášť. Aha, aha. A oni tam stáli, třeba 5 chlapů stálo u toho mikrofonu, protože tam bylo 5 lidí na plátně. No tak uh-huh. to všichni nadabovali najednou. A ono to má smysl, protože se slyší. No jasně. No a teď se to vlastně se pustil originál, člověk si to zkusil. Ještě jednou, tak si to zkusil. Vypněte zvuk, takže beze zvuku už a jenom už člověk mluvil. A tam seděl režisér i v tom studiu a říkal, mm-hmm. tak co, můžeme, jako mně se zdá, tadyhle to prodluž a bude to dobrý. No, no a pak se to natočilo a teď se dělalo třeba, já nevím, těch jetí, ty jedné smyčky se dělalo třeba 8. Jo, no, než takhle. To dělalo správně. No, než se to režisérovi líbilo.
tam seděla skriptka a režisér říkal, tak první dvě repliky vezmeme z pětky a zbytek ze sedmičky. Mm-hmm. Oni, to, oni to pak z těch jednotlivých jetí jako dali dohromady. Aha. Jak dlouho vám to takhle trvalo, ten starý dubbing? To musel být hrozně dlouhý. Strašně dlouho, ale zase jsme tam byli všichni. Mm-hmm. Takže ono jako, já nevím, jak dlouho to trvalo. Dva dny? Mm-hmm. Takže dobrá atmosféra prostě byla u toho. Ale zase tam byli všichni, že jo? Mm-hmm. Takže dneska točí taky dva dny nějaký velký film, nebo třeba tři dny, čtyři dny. No ale každý chodí zvlášť. Mm-hmm. Takže on stejně ten čas jako... To nezrychlíš, musíš znova. Mm-hmm. Když to tady se to natočilo, sice to trvalo díl, ale vlastně se to natočilo se všema najednou hned. Jasně, no, že to je pravda. Že to bylo rychlejší. Mm. No tak takovýhle já jsem zažil v dřevní doby. A bylo to, doby. No bylo to krásný. No a pak začal ten digitál a to už text. A dneska už máme taky, že jo, máme dvě obrazovky a vlastně na jednu se to pouští a pod tím jede text. Mm-hmm. No a když máš třeba toho Harryho Pottera, no. Nebo když jsi daboval toho Harryho Pottera, ty jsi tam, protože my jsme tady měli Michala Holána, který dabuje Marvelovky a no, Shazama no. Teďka nově, a on říkal, že to třeba bylo začerněný, aby nebyl vidět ten film, tak jestli Harry Potter tam byl normálně, jako že se promítal film, nebo to taky bylo Harry cenzurovaný. Harry Potter byl normální ještě. Mm-hmm. Tak si o tom věděl prostě i všechno, toho Aladina, stane. Toho Aladina jsme dělali ještě postaru, to bylo Studio Moskva, se tomu říkalo. Aha. To je na Barandově taková dřevěná velká budova a tam je promítací obrovský plátno. Uh-huh. A to si tam pamatuju. A to bylo ještě na ty smyčky právě, takže Aladina od Disneyho. Toho původního úplně. Toho původního Aladina, tak to se promítalo ještě takhle a dělalo se to po těch smyčkách. Takže to bylo krásný, to byla krásná. Tak jsem viděl vlastně celý film, jsem viděl. Uh-huh. Dneska to už nejde vůbec, protože někdo by to, tenkrát nic nebylo. No 90, nafotit, natočit. 90, kdo by to natočil, že jo? Nám to říkal právě Míša Holan, že tohle to se stávalo, že jeden zrovna herec, když natáčeli, nevím, jestli Spidermana nebo něco nového, a že tam... Se vyfotil a dostal vyfotil, pokutu. Něco natočil a dostal no, milionovou pokutu. Průšvih, strašný. A taky to se nesmí. Napadne, že jo? No ale blbě se to dabuje, protože teď jsem zrovna dělal nějaký, co to bylo, Hvězdní války, nebo Star Trek, nebo já nevím, ale jako kreslený pro děti jo. Prostě. Mm-hmm. Za prvé to bylo černobílý a za druhý přesto jsou takhle prostě písmenka, mm-hmm. aby se to nedalo použít. Prostě. Jasně, jasně. No ale blbě se to dabuje, že jo? Protože jo, jo, aha, už mluví, a jo, ten, tadyhle vidět ta pusa. Pod tím písmenkem, no blbě. Tam říkal Míša, že no a pak jsou některý jsou začerněný a opravdu je vidět třeba jenom takhle v obličeji. Aha, no. Nebo jenom třeba pusa. A to se jak dělá, když nevidíš vlastně tu tvář, nevidíš, jak on se u toho... Hele, já vím, někdy mě to štve samotného. Vyrábíme hamburgery, protože my se musíme trefit přesně do dílky a to je zase v počítači, to já nevím, jak to, jestli to lidi znají, ale v počítači, když máte tu audio stopu, mm-hmm. tak ty tam ten stromeček a jo. Někde začne, někde končí. Mm-hmm. No a my se musíme trefit přesně do toho. Mm-hmm. A já říkám, teď on tam ještě doklapne. Ne, musíš skončit tak jako oni. Jako ty Američané. A proč? Teď jsme v Čechách. Ne, oni by nám to vrátili. To nám říkali, že teď. Takže my děláme a trošku mě to jako mrzí, jo. Mm-hmm. Ale my děláme hamburgery. Musí to vypadat úplně stejně jak v té Americe. Mm-hmm. Když jsme dělali toho Aladina, tak tam byl papoušek, že jo. No, a u nás papoušek ráčkuje. Prosím tě. Drle. A Američani přišli a říkali, co to dělá ten papoušek? A my jsme říkali, no u nás ráčkuje. No to tam nemá být. No nakonec jsme to prosadili. Tenkrát to ještě šlo. Teď už to fakt nejde. Takže každá ta stopa se posílá do Ameriky na kontrolu. A byl, že jsem měl vybírali. Jeden konflikt, že jsem nechtěl něco říkat. Ten Američan, byl tam americký, nebo Angličan nebo Američan. To je jedno, dozor takovej. No to bylo hrozný. A já jsem se hrozně rozčílil a šel jsem za ním, a protože anglicky moc neumím, tak tam byl kluk, který jako anglicky, jsem říkal, přelož to, ale všechno doslova. Jsem říkal, vy jste horší než Rusové. On na mě tak koukal. A jak to myslíte? Já jsem říkal, no Rusové přijeli s tankama, vy jste přijeli s dolarama, ale výsledek je úplně stejný. Po nás chcete prostě krabiny. A on tak koukal, a teď jsem říkal, teď mě vyrazí, že jo? No. Teď mě to bude průšvih. A on tak vstal, odešel, asi na 5 minut, že si šel kouřit, nevím. A pak Mr. Brousek, jako abych přišel, a on byl velmi klidný a říkal, mm-hmm. podívejte se, já jsem tady jenom jako dozor. Já to odvezu do Londýna a tam
bude sedět komise 8 lidí a ty rozhodnou, jestli je to správně nebo ne. Chcete to předělávat a zadarmo? A jsem říkal, nechci. Tak to udělejte, jak chci já. Bylo by malo. A teďka chodí furt taková komise? Nebo občas? No, občas přijede, no. My teď, občas se přijede, když je nějaký opravdu dobrý Oscarový film, nebo já nevím, prostě něco, co zrovna letí, tak přijede a většinou, nevím proč, ale je to, mají to Poláci. A Netflix, nebo já nevím, kterou stanici teďkon, tak to je zase v Maďarsku, jako hlavní takovej pro tu střední Evropu. Jsou jako ten, vím, že pro filmy to bylo v Polsku, takže jezdili Poláci, který moc česky taky sice jako rozumějí, ale vlastně tu češtinu taky neumějí. Že? No jasně. A teď nám do toho kafrali, tak to bylo moc hezký, to jsem se bavil. No a teďkon vím, že nějak, jestli Netflix, nevím, tak jezdí z Maďarska. No. A když jsi měl tu ikonickou roli právě toho Lupina, pamatuješ si nějakou tu repliku z toho? Jestli bys nám mohl nějakou říct z Harryho Pottera? To už je strašně. Kolik vám bylo, kluci? Když byl Harry Potter, jo? No. To bylo kolik? 2000 až 2010 třeba. No, 2000, já jsem měl 4 roky. Jsem 96. ročník. Mně bylo 8, no. Takže 10 let, takže vlastně o trošku mladší, než byli ty herci. No, pamatujete si něco? Ne. Některý, jo. Jo, co si pamatuješ? Já už si nepamatuju vůbec. A aspoň na podobě ten hlas? Ale to jsem já. To seš ty, takže no, jsi nemusel měnit ten hlas. Ne, vůbec. Navíc já toho herce, jak on se jmenuje? Stavlis, nebo tak nějak. Chulis, já nevím, jak on se čte. Mm-hmm. Tak já ho dělal už předtím několik. Dinotopie, takovej dvoudílnej. No a tam on hrál taky, tak to jsem taky dělal. A pak jsem ho dělal ještě v několika jiných filmech. Takže jsem ho jako znal. Mm-hmm. Samozřejmě tam se dělá casting, oni si vybírají ty Američani, ale já jsem tím nějak prošel, jakože asi jo. Mm-hmm. No a navíc tam dělal táta, dělal Brumbála, že jo. Tak pro mě to byla podsta, protože jsme se tam sešli dva brousci a to nebejvá zvykem. Jako. To je pravda. No a táta dělal Brumbála a tak jsem měl spíš takovou zodpovědnost, protože ten táta toho Brumbála dělal krásně. Mm-hmm. Vždycky říkám, jak ten táta to dělá. Přesně úplně tu roli, vlastně. Tak jsem si říkal, tak já měl spíš takhle jako takový ten pocit, abych to neskazil. Jasně. No. To je pravda vlastně. No. To je hustý. No a jaká třeba role se ti dabovala nejlíp nebo nejhůř? To se nedá říct, nejlíp, nejhůř. Opravdu záleží hodně na té úpravě, na tom překladu, jestli to jde takzvaně do huby. Mm-hmm. Protože někdy to nejde a teď je člověk nešťastný, že to nemůže vyříkat. A ne, to ne. To spíš jde o ty filmy. No. Jsou filmy, které člověk dělá rád strašně a některý holt je jenom práce. No. Jasně. Takže já mám takový ty... Mám rád ty filmy, co jsem dělal třeba s Kevinem Spaceym, to znamená Americká krása, Život Davida Gayla, co jsem ještě dělal, Spacey, ještě 21, že jo, Okobere, jak hrají. Okobere, no, teď jsem se chtěl tady se dabol Okobere. To bylo s tím MIT, ne? Jo, jo, jak oni chodí hrát. Do těch kasín. Do těch kasín, no. Tak jako třeba Spacey ho hrozně rád dělám, protože to je takové. Nebo Kenneta Branagha, to je zase, co on natočil? On natočil Hamleta, takže to jsem dělal celýho Hamleta. Mm-hmm. Ale pak natočil spoustu filmů, no, abych si teď pamatoval. Jo, Piráti na vlnách. No, tak tam hrál toho ministra přeci, jak se rozčiluje, jak jim to chce zatrhnout. Takovej obtloustlej Kenneth Branagh. Vynikající anglický herec a on je i režisér, takže třeba toho Hamleta on i režíroval. On to natočil v Hollywoodu, ale celý to režíroval, hrál Hamleta, no prostě. A teď tam hráli šajby obrovský, všechny Jack Lemmon a Kusaková a Derek Jacobi a to byl jeden obrovský herec vedle druhého. On si to tam obsadil a natočil celýho Hamleta. To má 4 hodiny nebo kolik. Bez těch škrtů, bez ničeho. On pak samozřejmě do kin dal jako zkrácenou verzi, ale na DVDčku, na kazetě to vyšlo jako 4hodinovka. Neuvěřitelné. Blázen. Blázen, ale jako krásný film, nádherný, opravdu jako natočený tak, jak to má být.
se vším všudy. No, no když trošku tak... odbočíme, doslova odbočíme. No? Ty jsi jezdil s Daliborem jako navigátor. Jak jste se vůbec k tomu dostali? Já miluji auta a sám si říkal, že ty miluješ auta. No? Neměl jsi strach vůbec jezdit s Daliborem? Ne vůbec. Věřil jsi mu? Češiš. Věřil jsi mu svůj život? Ježiš, tak my jsme už v divadle, že jo, jsme jezdili prostě autama, třeba se jeli na zájezd, všichni jeli autobusem a dali, jo, pojedeme autem. Takže jsme jeli autem a tak jsme se střídali u toho volantu a my se navzájem, my si věříme prostě. A jak jste se k tomu dostali? Hele, to byla... jezdili na okruhách nebo jako v terénu? Rally. Rally. Hele, to byla náhoda. Já nevím, kde Dalibor vždycky, proto říkám čertu švagr, on vždycky s něčím přijde a do něčeho mě na šťoucha. No, my přišel Dalibor někdy a říkal, hele, budeme jezdit motokáry. Jak motokáry? Tady si půjdeme zajezdit do té haly? Aha. Ne, jako závodně. Já, co blbneš? Závodně motokáry. A on říká, no to je mistrovství České republiky, vytrvalostní závody a budeme tam jezdit. A jako kde? Nebo, no to je té, jak on se jmenoval, Orion Racing Team Litomyšl. Mm-hmm. Oni jezdí i na motorkách, jezdí mm-hmm. jako jak se tomu říká, no motorky, no. MotoGP nebo? Ne, MotoGP právě, že ne, terénňáky. Jo. A i ty jeli Dakar teďkon, Orion Litomyšl, no. Takže oni jako jsou honěný v tom sportu, a jezdili právě motokáry a měli tým a chtěli jakoby zviditelnit jako nejenom sebe, ale celý ten sport, protože my v tom kartingu, se to má říkat ne motokáry, karting, jo. Mm-hmm. Tak v tom kartingu jsme jako velmi dobrý, jsme dokonce by se dalo říct skoro velmoc. Mm-hmm. I když jsme na tom špatně, co se týká tratí, my tady máme tři tratě, Písek, Vysoký Mýto a u České Lípy je trať. Jo. A si vzpomenu, jak se jmenuje. No. Vysoké Mýto jezdím furt. Jo. No, no, a to jsou tratě, na kterých se jezdí mistrovství České republiky. Aha. No, a představte si, máme jenom tři tratě. A máme mistra Evropy, vicemistra Evropy a myslím, že mistra světa dokonce máme. A přitom Francouzi mají 60 takových okruhů, a Italové snad 90. A my máme 3. Mm-hmm. A máme takovýhle kluky, kteří to dotáhli takhle daleko. A všichni, kdo jezdí Formuli 1, tak začínali v kartingu. To jo, no. Všichni. To je pravda. Ono se začíná, vždycky začíná se no. na tom, a buď jdeš do rally, nebo jdeš do formule. Takže my jsme tam přišli, oni nám dali takovou káru, ale takovou, si z nás dělali srandu, jezdíte s tou sekačkou na trávu, jo. Protože tam je takový motor, já nevím, jestli to má, kolik to má v obsah. 500 nějaká, ale je to 400, ta je to Honda, takže sekačka na trávu, že jo, ratatatatata, ono to tak jako prdí, ale jede to celkem a nemá to kvality nic a prostě se jezdí furt dokola a jsou to vytrvalostní, takže se jezdí 3 hodiny, 5 hodin anebo 12 hodin. Ty vole. A to jsme teda s Daliborem absolvovali nějak 2 sezóny, snad jsme jezdili, no a jezdil s náma právě vicemistr Evropy, Erik Janiš, ten jezdí teď nějaký ty plechovky, ty auta. Ještě s bráchou. Jako v Dakaru? Jarek a Erik Janiš. Okruhy. Jo, okruhy. Plechový auta. Mercedesy a Bavoráky a tyhle ty jezdějí. Jo, takhle. DTM, nebo já nevím, jak ono se to jmenuje, jo. Tyhle ty okruhový. Tak to jezdějí teď bráchové Janišovi. No a ten tam jezdil, bylo mu 17 tenkrát a byl vicemistr Evropy. A jezdil opravdu, hele, sednul do té naší blbý káry a jel o vteřinu rychlejc, že jo. Kurva, jak to děláš do prdele. Tak jsem za ním šel a říkám, hele, kdy se naučím jezdit tak dobře jako ty? A on, to už nestihneš. Říkám, proč bych to nestihl jako? Říkám, já jezdím od 4 let a mě bylo tenkrát 38-40 mě bylo. Jsem říkal, no to už fakt nestihnu. No protože je mu 17 vicemistrů Evropy a on to fakt v těch prackách měl. Vždycky jsme se střídali, protože tam je to jako v Le Mans. Po hodině nebo 55 minut. Po 55 minutách musí člověk do depa, načerpá se benzín a vymění se. Le Mans se mění po hodině? Co? Po hodině se mění Le Mans? Možná, že tam jsou 2 hodiny, já nevím, jo. Ale je to prostě jsou pravidla a u toho kartingu byla těch 55 minut. Že člověk rouží, pak zajede do depa, doplní se palivo a vyměnějí se
Piloti. Piloti, případně se ještě dováží ta motokára, protože ta musí mít nějakou váhu. Nesmí mít míň. Mm-hmm. To znamená, když tam šel třeba Erik a my jsme byli trošku těžší, no tak jemu tam dali ještě takzvanou žehličku takový, aha, aby to bylo stejně těžký ta motokára, protože musí mít nějaký limit, aby prostě to pole bylo vyrovnaný. No, mm-hmm, no a Erik tam vlez prostě a zase, já úplně na něj. Vždycky Erik říkal, hele, jak to brzdí? Já říkám, no úplně z prdele. Jo, dobrý, dobrý. Zatáčí to, já říkám, doleva hůř. Tak jo, dobrý. Bum, a jel a zase byl rychlej. No, a tam se u kartingu se mění kola? Můžou se měnit. Já mám pocit, že jsme snad měnili. No hlavně se mění, když začne pršet, že jo. Tak se dají normálně na vodu. Napřil na vás, jenom. Na vodu, no. Mm-hmm. Takový měkký a ze vzorkem. Jinak jsou, to jsou slajky. Mm-hmm. Když je sucho, tak se jezdí na slajkách. No, no a je to mazec. Ale tak říkám, to byla taková legrační motokára. My jsme nějak nevyčuhovali, nevyčnívali. Vždycky jsme začali nějaký třeba, já nevím, na 16. místě a dojeli jsme třeba, já nevím, 12., což byl pro nás teda jako dobrý výsledek, protože nějaký odpadli a my jsme se třeba přes dva lidi nějaký dostali. No, tak byla sranda. A někdo nás tam viděl právě. A říká, kluci, nechcete si zkusit rally? A my jsme říkali, jste se zbláznili. No, tak říkali, no takový krátký, jenom jednodenní rally, rally sprint. Mm-hmm. A jede se to poprvé na Strahově. A my jsme říkali, no a jak jako? A jenom my vám dáme auto, dostanete Škodovku, tady TDIčko, Fabi, ale udělanou, že? Mm-hmm. Očipovanou, strašně, no jako hrozný. Teď vykuchanou, že jo, s těma trubkama, a to přední náprava z VRCčka, no já úplně na to koukal. No tak jsme s Daliborem si řekli, hlavně to nerozbít. No a pak jsme vlastně jednu sezónu jeli a taky stejným způsobem, prostě tam zase jede 100 aut, že jo? My jsme třeba jeli 56. a pak jsme do cíle dojeli 52. tak jako to bylo výborný, auto jsme nerozbili a ještě jsme byli třeba třetí ve třídě. Jo, aha, tak to je dobrý. A no, my jsme takhle říkali Adele, kolikátý jste byli? Třetí, no to je vynikající. A z kolika? Ze tří. Jo, takhle. Protože těch dieslů tam jezdí málo, že jo. Ale jo, jeli tam třeba, já nevím, 6-7 dieslů tam jelo. A oni teda mažou, ono se to nezdá, ale on ten diesel jede, ale nemá ty obrátky takový. Jasně, jako, no. Ale jako furt je to upravený, že jo. No, ale je to upravený a maže to teda hrozně. No, tak jsme jezdili takhle sezónu celou a pak jsme jenom vlastně v občase svezli, protože máme kamarády na Valašsku, pod Kopná Lhota a tam to vymysleli, ten rally sprint, jako jednodenní rally vymysleli kluci minaříci. No a ty nám právě volali a říkali, nechcete se ještě svíst? A my, tak jo. Tak jsme ještě jeli jednou, pak z další sezónu jsem Daliborovi říkal, ale už nebudem závodit, to je kravina. Tomu se musíš věnovat, že jo? Když se tomu nevěnuješ, tak prostě nemáš ty návyky a to nejde. No, já bych chtěl, já říkám, pojď se na to vykašlat. A tak jsme se domluvili s klukama minaříkama, že nám dali auták a byli jsme předjezdci. Jasně. Což je výborný, protože závodák, ale člověk nezávodí s těma ostatníma, ale může si jet podle sebe rychle, všechno, to je v pohodě. Jasný. A má jedinou povinnost, že kdyby bylo někde něco na trati, tak zavolá, jo, aby přijeli to napravit nebo vyžene diváky nebo tak. Jako to je ten předjezdec, aha, to prostě musí jako uklidit. A oni jsou tři ty předjezdci, no tak majáček, že jo, ale závodní auto. No. A řídil jsi taky? Já jsem četnoty. Jo. Navigátor. Já jsem čet noty a taky jsem to nevěděl. To je strašně zajímavý, protože noty si musí ta posádka napsat. To nedostane člověk. To nedostane. Ne. Tak to musí, proto tam jsou ty vtipný názvy někdy, ten ostrý elefant a takový. Že vymýšlíš si vlastní názvy, no, protože aby každý věděl. Mají svůj slovník a vtip je v tom, že když se to jede, takhle, když se na to člověk připravuje, tak si projíždí tu trať, ale projíždí si normálním autem, ne závodním. Mhm. Tak taky rozdíl velký. To jo, no. My jsme přijeli, já jsem si půjčil třeba Suzuki Swift, nějaký sport, aby to trošku jelo, ale normálním autem si to projíždíme a řidič diktuje noty. Aha, aha, jasně. Řidič jede a říká, hele, to je levá 2, 3, napiš 2, 3, protože to trošku utahuje. Nebo když to utahne víc, že jo, takže levá 5 utahuje. A to se tam píše všechno. Mm-hmm. No a ten řidič si to nadiktuje vlastně. Mm-hmm. Pak se to projede ještě jednou
trošku rychlejc, jestli to sedí. Jo. Takže se případně dělají opravy, člověk musí mít gumu a tušku, normální tušku, žádnou propisovačku, tušku, aby mohl vygumovat a napsat něco jiného. Teď takový ty body okolo, jako můstek, sloup, křížek, strom, aby člověk se orientoval, protože pak je kalup a najednou se člověk ztratí, kurva. Strom, výborně, jasně, už vím, kde jsem. Jo, jasně. Abych věděl i v tom rozpisu, a to se nám taky stalo, Dalibor. Kde jsme? A já, levá 4, to už jsme projeli. Ježišme, kde jsme? No, hrozný. Já to viděl párkrát, no. Než se to člověk jako naučí, že jo. Mm-hmm. No, tak je to zábavný. No a pak vlastně, až když přijde k závodu, tak dostane to závodní auto a jede poprvé jako fest. Prostě na doraz. Na doraz, co to jde? A teď jsme chodili za těma, jo, Pech a Kresta a tyhle ty. A říkali jsme, kluci, a jak tam projíždíte ty horizonty? Tam jsou 4 zase, on naplnej. Jsme říkali, jak naplnej? No, musíš si dát bacha, jo. Ono to není úplně rovný. Ono to vypadá, že to je rovný, ale není to rovný. Ten první musíš projet vpravo, ten druhý středem, ten další vpravo a ten vlevo, protože jinak vylítneš. Takže to jsou takovýhle, ono to vypadá, že to je rovný, ale ono malinko a teď to skáče jinak a oni přesně vědí, kudy má jet. Jo. Takže to se taky píše. Horizont vpravo, horizont vlevo, jo, to se píše. A musí se napsat hned, co je zatím. Jasně. Protože horizont vlevo, rovinka. Dobrý, tak jako nic se neděje. Ale třeba horizont projet středem, ale pak je třeba pravá 3. Mm-hmm. Aby ten řidič věděl, protože za ten horizont nevidí. Že? No jasně. Aby věděl, já jsem říkal, Dalibore, ale teď to známe tu trať, teď už tady jezdíme. A on říkal, to jo, ale ten mozek si není jistý. Pamatuju si to, tu trať, pamatuju si dobře, já vím, že to je doleva, ale je to doleva. A já potřebuju, proto se to píše, já potřebuju ujistit, že to je doleva. Jo, jasně. Takže proto jsou ty noty. Že ten mozek, opravdu lidský mozek je jako, že si znejistí. A to pro toho řidiče je strašný. Ve stresu. By jel pomalu, zabrzdil by, jasně. Zbytečně třeba. No. Teď se tam píše takový nečuchat. Víte, co je nečuchat? Jako předkem? Oni jezdí škarpou. Jo, takhle. Aha. Že jo, oni, když je zatáčka a je to tam, tak to vemou škarpou klidně. A je tam třeba šutr, tak se napíše nečuchat. Aby tam ten škarpou. Čumák nestrčili do té škarpy. Takovýhle věci se tam píšou. No. Mě jakože to vždycky fascinovalo, ta mluva zrovna u VRCčka. X, ale já jsem neví, jak mluví, ty zajímavý vtipy. Když jsme se tím jako začali bavit, že, jo, že budeme jezdit, tak jsme furt koukali na nějaký videa. A já jsem viděl, a teď nevím, Solberg, nebo já nevím, to byl fantastický, jezdil s Imprezou, že jo, Subaru Impreza. A nějaký Finsko. Ale nebyla zima, bylo to jako v létě, takže sucho a to. A teď to mazalo lesem. Hele, a ten, co čet ty noty jenom. A teď já nevím, finsky něco. Jump. A to auto furt jenom letělo. To bylo furt ve vzduchu. Já si z toho pamatuju. A to bylo, oni mají tam ty RZ-ty třeba jako 30 minut. Aha. On jede 30 minut úplně jako strašnou, naplno. Ale strašnou pilu, děsivou. A ten jenom říká, jump. A to auto furt jenom lítal. No, Impreza vydrží všechno. No. Ježišmarja. No, každopádně, abychom se teďka dostali trošku od aut, tak mě to třeba hrozně zajímá, protože vím, že i Adela Goníková ti tak jako říká, že ty máš takovou jako zvláštní přezdívku, že máš přezdívku Tulda. No. Tak kde to vzniklo, co to znamená? Jako malej kluk jsem byl s babičkou nakupovat, já nevím, 2 roky, já si to nepamatuju, to z vyprávění. A s babičkou nakupovat za dávného socialismu, kdy se opravdu stály fronty i na, já nevím, toaletní papír. Stáli jsme v té frontě a čekali jsme, až na nás přijde řada a za mnou prej byla nějaká paní a koukala na mě a říkala, co jsi, chlapeček nebo holčička? A já jsem prej chvilku mlčel, já jsem nebyl moc mluvný dítě. A já jsem chvilku mlčel a pak jsem se prej na ní zamračil a řekl jsem, Tulda. Takže babička přišla domů a řekla, je to Tulda. No tak se mi tak začalo říkat. Já jsem potom s tátou bádal, proč mě napadlo zrovna Tulda. A táta říkal, no ty jsi jako malý kluk strašně rád poslouchal Hurvínka se Spejblem. Ta Tulda. A Hurvínek ten říká, ta Tulda. Tak jestli se ti to tam zmotalo v té palici a chtěl si tu paní jako přesměrovat na tatínka, jo.
Ale vlastně ti vypadla ta první slabika a zůstalo z tohoto čulda. No to nikdo ne... Hele, nikdo neví. Mm-hmm. Že babička mi říkala oťulko a tak, jako jak se komolej, že jo, otakar, jasně, otík, oťulka, no. A teď v tým malý Makovici se to spletlo, takže čulda. No tak takhle mm-hmm. to vzniklo, čulda. A bylo hezký, že jeden čas říkali o mým tátovi jako starý čulda. To bylo hezký, jo? To je hezký, to je milý. Takže no. Jsme ti neříkali jak po tátovi, ale tátovi říkali po tobě. No, ne? To bylo pěkný. Když se vrátíme trošku té kinematografii, v jakém filmu se tobě hrál nejlíp? Na který fakt rád vzpomínáš? Okupace. To je film, za který byl nominovaný i na Český holva teďka. To je loňský nebo předloňský film. Ono to mělo, proč říkám, že se mi v tom hrálo dobře. My jsme byli prostě, tam je pět postav a my jsme byli pořád na scéně a bylo to trošku jako divadlo. Mhm. My jsme nikdy neslezli, nikdy jsme ne to, takže to byla taková ta soustředěná práce, kdy jsme odjeli do jednoho městečka, kde se to točilo, v takovém starém kulturáku a vlastně tam jsme byli zavřený, jak dlouho se to, necelý tři neděle. A tam jsme byli zavřený a tam se to prostě natočilo od začátku do konce. A teď se jelo ještě, snažili jsme se to točit jakoby od začátku do konce, nepřeskakovat. Jo, což je taky dobrý. No. Chronologicky. Takže to, tohle bylo hezký. U toho filmu je to vždycky složitější, protože se přeskakuje v tom čase a čeká se pořád. Že? V té okupaci my jsme nečekali, protože jsme pojďte točit a všichni jsme šli na scénu a všichni jsme točili. Mm-hmm. Samozřejmě jsme taky čekali chvilku, ale bylo to taková ta soustředěná práce, když to u těch jiných filmů je to na kousíčky a člověk musí se jako v tom dobře orientovat a mě to dělá trošku potíženo. Ale teď na Gáno bylo moc hezký, aha, co jsme točili s Danem Pánkem, protože tam byli báječní lidi. Nejenom myslím kolegové, jako Hinek Čermák a Klára Isová, ale Pavel Batěk, ale byli hlavně ze štábu lidi. Že jo? Všichni ty pomocňáci a režisér a kameramán. No prostě to byla tak výborná parta, že vlastně i to čekání tolik nebolelo. No. Takže se to hezky sešlo. Jo, moc hezky. Fanoušci se ptali, já to třeba nevím, jo, ale oni mi to tam psali, tak jsem si řekl, že se tě na to zeptám, že se tě mám zeptat na historku někde v americkém motelu, že tě tam nějak chytli policajti americký. To mě zase čertův švagr Dalibor ukecal. On přišel jednou takhle o prázdninách a říkal, pojedeme do Ameriky. Já říkám, to je hezký, no a co tam budeme dělat? Budeme jezdit na motorkách. Já jsem říkal, no to je ještě lepší, já vůbec nemám papíry na motorku. A to je jedno, prosím, to zařídíme. A on to nějak říkal, on mi to říkal nějak začátkem srpna. Říkal, musíme, hele, v září nebo v říjnu musíme najít týden. Týden a pojedeme do Ameriky, budeme jezdit na Harleych a bude to 66 dáme. Já, no to je hezký. No a tak máme měsíc na ty papíry, co si uděláš, ne? Tak jsme volali, hele, no to zařídíme, papíry zařídíme, ale když ty umíš jezdit na motorce, já říkám, no já objedu blok, jako, ale nejezdil jsem na motorce nikdy. No ne, to zařídíme, ale počkej, ono to trvá, než to vydají. Tak se volalo do toho Brna, protože to byla jediná tiskárna, kde to... No to trvá dva měsíce, a my jsme, tak to je v pytli, že jo. Načež ty harlejáři takový, jo, co se v tom vyznají. Tak říkali, protože já jsem si šel koupit nějaký rukavice a takové. Kam jedete? Říkám, do Ameriky, já nemám papíry. Já vol. Motorka na papíry nejezdí. Jako tvrdáci. Jsem si říkal, tak co já budu dělat? No. Tak jsem šel na policajty, protože jsem se to musel vyřídit, takový ten mezinárodní řidičák. Jo. Ona tam dávala razítka a říká, nezapomeňte si vzít ten řidičák český ještě sebou, jako dostanete tenhle papír, to je takový skládací papír, já ho mám schovaný doteď, takový skládací papír, a říká, nezapomeňte si vzít ještě to je takhle tenhle ten český blbej. A já říkám, jo, jasně. A teď jsem si říkal, no jo, ale já tam nemám tu motorku, já ho zapomenu doma. A rozložil jsem to a tam bylo, že můžu vlastně řídit motorku s postranním vozíkem. A ona to nějak, jestli se spletla, nebo aha, já ne. Aha. Já jsem říkal, no to Harley, to by mohlo být, to je jedno, zapomenu český. A vzal jsem si to takhle a říkal jsem, tak mě snad pán Bůh pomůže. Takže jsem jezdil v Americe přes 2000 kilometrů bez papíru. Kluci mě tam posadili v LA na Harley a řekli jeď. A já jsem si říkal, že oni se posrali úplně, protože strašný provoz.
Strašný úplně. Tam je ty široký dálnice, ne? Nebo všechno? Taky v LA, to prochází. No, ale my jsme jeli ještě normálníma silničkama, jak tady v Praze, jsme se jeli podívat na nějaký studio Universal a Beverly Hills a tak jsme jako... A já jsem říkal, vy jste se úplně posvítili, já fakt na tom nejezdím teď. Krávu Harley, že jo, nějaký dlouhý, no. Road King, nádherná mašina. No ale tak 4 hodiny jsem se bál všeho, pak další 4 hodiny jsem se bál já, že do někoho vrazím, a pak jsem se přestal bát. A protože, v pohodě. Protože oni jezdí neuvěřitelně ohleduplně. Ale jako já fakt jsem byl jak Běříkově vidění. No a už mě z toho nesundali 2000 kilometrů, tak jsme to projeli v údolí smrti a já nevím, Las Vegas jsme byli, pak jsme jeli do Arizony přes Hoover Dam. Ta nádherná přehrada, to je fantastický. To jsme ještě jeli přes ní, dneska už se přes ní nejezdí, že jo, tam je most. Jo. My jsme jeli ještě přes ní. No a jsme se napojili na 66 v takovém městečku Kingman, kde je muzeum Route 66. Tak jsme si to prohlídli, sedli jsme na mašiny a měli jsme vymyšlený, že vlastně pojedeme po té 660 do Kalifornie. Mm-hmm. Ale jede to přes takový zvláštní pohoříčko a je to takový zamotaný. A teď ty chlapi nám říkají, kam jedete, a my chceme do Needles, to je hned za hranicema, jako mezi Arizonou a Kalifornií, tak hned za hranicema je Needles, jo, Needles, no. Takže po 66 jsem říkal, no. Tak si dejte pozor na osly, tam jsou sami, všude stojí oslové. Jako policajti. Divoký. Jo, divoký. Ne, zvířata. A jako fakt oslové. No a já jsem říkal, osel, jako osel. A teď z toho Kingmanu byla rovina 660. Mm-hmm. Rovina, ono to trvá fakt dlouho. Jako 30 kilometrů je, nebo já nevím. 15 mil, 20 mil je prostě rovina, a pak je mírná zatáčka, zase rovina. A pak člověk přijel do toho pohoří. A já to mydlím, a teď jsme jeli, jako hodně rychle jsme jeli. 90 mil, no ono to naskáče, že jo. A teď jsme mastili s těma Harleyma, protože jsme věděli, že se stmívá. To je tak 140 aspoň. No, že se stmívá. A teď já koukám, Hergo, tam je něco uprostřed té silnice, tam něco, a teď se to přibližovalo rychle, tak jsem přibrždil, a tam byl stál osel, opravdu tam stál osel, žral tam nějaký ten kaktus nebo něco, a bylo mu to úplně uprdele, tak jsem nejdřív bliknul a on se jen tak otočil a žral, já kolem něj prošustil, on se nehnul vůbec, neutek, ne. Na a teď, tak jsem začal jet jako pomalej, jasně. Jsem říkal bacha na to, a fakt jsme pak jsme vjeli do toho pohoří, v každý zatáčce tam rostou ty bodláky a tam ty divoký šedivý oslové a žrali ty bodláky normálně. A koukali jenom, hele, motorka jede. A nenechali se rušit. No ale byli tam, opravdu, tak jsme měli pravdu. No a sjeli jsme do Needles. Taková, no, díra úplně. Jsme říkali, půjdeme na obě, tam jsme zjistili, že tam je, to je zajímavý, tam je vždycky pumpa, vedle toho je autobazar a pak je tam nějaká hospoda. Tak jsme šli do hospody, dali jsme si večeři, jsme se na motelu, krásný motelový komplex, vždycky jsou ty komplexy, kde je ten bazén, tak jak to známe z těch filmů. Jo, jsou ty filmy. Perfektní naprosto, tak jsme se ubytovali a jo, cestou jsme si na pumpě ještě koupili pivo. No a teď na tom pokoji a oni mají ty třetinky, že jo, tak já 1, 2, 3, 4, 5, 6 jsem to vypil a já mám ještě žízeň a teď koukám. Hele, ona je půlnoc, to znamená v Čechách je 8 ráno. Já zavolám domů z pumpy normálně. Měl jsem sice mobil nějakou Nokia tenkrát, to bylo prd, že jo. Ale tam fungují fakt ty budky dokonale. Říkám, já si dojdu na pumpu, koupím si pivo a zavolám, teď to je geniální. Měl jsem kartu takovou. No a to bylo opravdu přes silnici takhle jenom. Motel a takhle byla pumpa. A tak jsem šel ještě s naším kamarádem fotografem, jsme šli a já držel tu třetinku. A v tom bylo takhle piva. Tam se nesmí pít na veřejnosti. Musíš mít v papírovým sáčku. O půlnoci. No jasně. Mrtvo. Tam bylo úplně mrtvo. Tam nejelo ani auto, nic. Jenom svítila ta pumpa. A já jsem takhle přecházel k té pumpě a najednou za sebou slyšel. Hey, you, come on. A já, prkvanči. A tam dva policajti s tím obrovským Chevroletem.
bylo zhasnutý a oni stáli venku a jeden byl menší, jeden větší, tak jak to je, přesně, jeden byl hodný, jeden zlej, úplně přesně, stáli, come on, come on, co to jako je, teď já ty anglicky úplně, jak jsem jako debil, jo. Ale jako rozumím, co to je, jo. empty, jakože to je prázdně. No. Nemáš nějaký zbraně? Gun, že jo, to tomu jsem rozuměl, že nějaký gun. Říkám, nemám žádný guny. On říká, ne, no, tak se rozkroč tady. Mm. Tak jsem normálně na té ulici stál, u mě celý ho projel a teď v zadní kapse jsem měl tabatěrku, kam jsem si nabalil cigára, abych měl co kouřit. A on hned takhle zaťukal. Říká, co to je? Cigarettes. Ukaž. Tak jsem to teda vytáhl, že jo, abych to otevřel. On si k tomu čuch, řekl, OK, to nejsou drogy. Jasně. Strčil a teď v druhý jsem měl peněženku. Co to je? Říkám, jako money back. Dobrý. A teď jsem věděl, jsem byl poučený z Čech, jsem byl poučený, že nějaký ID, musíš mít nějaký ID. Že to je jedno, pás, něco, to je jedno. A on říkal, ID. A já, kurva, v duchu jsem si říkal, do prdeli, já pas mám v motelu, tomu nemůžu říkat teď, aby šel se mnou, to mě normálně zabije. Jsem říkal, tak peněženka, jo, peněženka, já mám ID, teď mám kartu České spořitelny. A tam je normálně brousek, že jo? Aha. No tak jsem mu to podal a on napsal si jméno. Když jsem se narodil, tak jsem mu řekl datum narození, on si to všechno zapsal a říkal, moment. A někam vysílačkou zavolal. Já to vůbec nechápu dodneš. Někam vysílačkou zavolal, já čekal, že jo, ten druhej mě tak jako sledoval pořád. No a to trvalo minutu, ani ne. On se vrátil, říkal, všechno OK. A že, abych si uvědomil, že jsem v Kalifornii, že tady se nepije, že v Arizoně můžeš, ale tady už ne. Aha. Že to musíš mít z pytlíku, nebo prostě jo, na veřejnosti se nepije. Jasně, jasně. Hezký večer. A normálně mě propustil. Ani úplně korektní, nevytahoval se. No a já šel na pumpu a kamarád si zavolal, pak jsem volal já a když volal ten kamarád, tak já jsem seděl venku a hulil jsem. Přišel ten pumpa a říkal, co chtěli, jako, říkal, že jsem měl to prázdný pivo. A on, průděj, to je dobrý. A kam jedete? A my jsme tak jako 660 a chceme jako zpátky do LA a jak je to daleko? A on říkal, 3,5 hodiny. Oni ti neřeknou, Majle. Oni říkají čas, oni neříkají vzdálenost. 3,5 hodiny, aha, tak to je dobrý, tak to je dobrý. A do toho tam ty policajti takhle kroužili, potom Needles kroužili a jeli a zase jeli takhle, přesně jak to známe z těch amerických filmů, zase pomalu ten Chevrolet velký, černej, že jo, s tím pruhem, zasnutý teda, maják nebyl, ale jeli pomalinku a jenom koukali a už zdravili, už byli dobrý. No jasně. Nazdar, dobrý, víme o to. A já jsem si paradoxně připadal, že jsem v bezpečí. Aha. Že se mně nic nemůže stát, že už vědí, že to je ten idiot z té Evropy, který pije na veřejnost a že se mně už nemůže nic stát. Že o mě vědí, to bylo strašně zajímavé. Ale jako lek jsem se, no. No tak, protože z nich jde... Respekt. Oni mají respekt prostě. Ale, je to jiný. Ale nevytahovali se. Tak tady, tady v Čechách. Ale člověk strašně rád udělal, já rozkroč se, já jsem všechno dělal rychle. Užíval jsi to. No, ne, já jsem se bál, že jsem nevěděl, co se bude dít. Jo. Ale říkám, jako zpětně, když to teď, tak říkám, byli vlastně korektní. Korektní, opravdu. Já mám právě kamaráda, který byl v Kolorádu a oni tam jeli spolu v autě a on řídil ten kamarád, taky Čech, že jo. A zastavili je policajti. A teď ten... jako, jak seš tady prostě zvyklý jako pohoda, že jo? No. A on prostě ten jeho americký kamarád mu říkal, nic nedělej, dej ruce na volant a nedělej vůbec nic, žádný prudký pohyby, zůstaň, dej ty ruce na volant a tě viděj a dělej přesně to, co ti řekne. Protože policajti v Americe to mají tak, že když se cítí v ohrožení, tak tě můžou zabít. Hned. Jo. Hned. Tam no to jo, není, ale tak není divu. No jasně, no. Jasně, já to chápu. No. Jako na druhé to normální. Tam ty díleři mexický a já nevím co, tam se s tím nepářou, že jo. Že to je jako v Česku, že to je jedno. Že a mě spíš překvapila, že v LA. Ale oni se s tím fakt nepářou. My jsme jeli z Las Vegas a jeli jsme na ten Hoover Dam. A před Hoover Dam, tam byla ta přehrada je nádherná, art deková, krásná. A já nevím proč, jestli to byl zátah, nebo měli strach z terorismu, nebo něco, prostě prohlíželi auťáky. Takže to takhle, tu highway obrovskou, takhle svedli do jednoho pruhu,
tam byly zábrany prostě a tam stáli ne policajti, ale šerifové s těma gunama tadyhle takhle. A měl tady tu šerifskou hvězdu, že jo? A stál u té zábrany a každý auto muselo zastavit, papíry jo. A prohlídka kufru. A je úplně bez zbytku. A teď jsem si říkal, no tak já jsem v prdeli, nemám řidičák, že jo? No to je jedno. Tak jsem tam dohrkal tím Harlem a on se tak podíval. A teď ono to je vidět, že to je jako z půjčovny, že jo, LA. Jasně. A on, OK. Dalibor taky projel, ty nás nechal. A my jsme takhle zastavili, protože jsme měli ještě auták, kde byly holky a kufry a takovýhle věci. A ten náš, řídil to ten fotograf. A projížděl takhle a on si asi myslel, jako, že patříme k sobě. Jasně. Že projede taky. A on jako stop. A to auto jelo furt dál a to jsem teda čuměl. Ten šerif pěstí do toho čelního okna, ale takovou ránu, I say stop! Teď jsme si říkali, tak to bude střelba, nebo já nevím, aha, že jo. Teď ten fotograf měl vždycky problémy, protože na letišti všude šel a musel se slíknout celý, protože v pasu měl, že byl na Dálném východě s Havlem. On lítal s prezidentem Havlem a fotil, takže on byl v tom Libanonu a všude tam na tom středním a Dálným východ. To je lepší si udělat nový pas asi. Takže my jsme přistáli a oni hned, tak pojďte. Tam musel jsem dát boty, pas. Všechno chudák malej. My jsme se tak smáli. Teď já měl zipák, mě pustili, protože ty jezdíš na motorkách, výborně jdi. A jeho slíkli prostě. No, tak jsem se bál o něj, ale ne, taky zjistil, že to je prostě cizinec, že má půjčovný auto a tak jenom kufr, dobrý, jeďte, no. Ale příště si dejte bacha. No jasně. Žádný takový, jako. Když řeknu stop, tak stop. Hele, to jsem se fakt lek. Ale mě překvapilo, jak jsi říkal, že v LA, že byla ta doprava v pohodě, že tam ohledu plní, tak mě se to v New Yorku nestalo. V New Yorku tam každý troubí, to je tak pro mě nebezpečný tam řídit. Nepříjemný. No, mě Praha nevadí, ale New York tam LA to je ne. Na hlavu úplně. LA ne. A vůbec celá Kalifornie. Vůbec. Všichni milí. Všichni úplně. A všichni, jako kdo jede na motorce, tak je jako kdyby... Já měl pocit, že jsem hájenej. Jako jo. Všichni uhybali a jeď a to. A teď oni tam mají, že jo, tam mají ty křižovatky ze všech čtyř stran je stopka. To je geniální. A oni se všichni domluvějí. Tam nikdo nedělá jako kurva, já jsem tady byl dřív, ty debile. Ne, všichni se usmívají. Kontakt, že jo? Ty jsi byl první, tak jej dobrý, jo? Já počkám, teď je v pohodě. Kdo přijede první na křižovatku, první odjíždí. Teď je to jednoduchý. Takže se tam nasáčkou na stopkách, no, ale ten první prostě odjíždí, protože ví, to vidím, kdo tam přijel první, ne? Ale všichni musí zastavit, protože stopka. Všichni se na sebe podívají, což je taky krásný. Tady se nikdo na nikoho nedívá, že jo? Nikdo. Tak, no. A nebo takhle jenom, že jo? Ale jinak se nedívají tady lidi na sebe. Tam jo, tam se na sebe podívají, tohle. A stalo se nám, že jsme takhle stáli s Daliborem, s motorkama a taky stopka. Tady byla paní s velkým autákem, nádherným, americkým. A teď jsme říkali, ona přijela, tak by měla odjet. A ona furt nejela. A samozřejmě, co čert nechtěl, ve chvíli, kdy jsme se rozjeli my, ona taky, ona ale okamžitě stála na brzdách, ale okamžitě, takhle mávala a dělala, jeďte, a smála se. Vůbec nikdo jako nebyl, já jsem fakt jedinej spruzenej byl černoch, a to nejsem rasista, ale jedinej fakt byl černoch v obrovském bílém SUVčku a on sám byl s řetězama a strašnej rachot a my jsme jeli a teď jsme jeli pomalejc, než on myslel a byla tam čára, on nemohl předjet. Oni to tam dodržujou dost, ty policajti nejsou vidět, ale když, tak najednou se zjevějí a jsou tam. Takže on jel dlouho za náma a už pak troubil a my jsme pak teda jako takhle uhli a on nás předjel a opravdu fuck. Jo. Motherfucker a já nevím, co řval na nás, spruzenej se zlatýma řetězema s tou baseballkou otočenou na druhou stranu. Tak to byl jediný spruzený černoch. Ale jinak všichni, my jsme zastavili na pumpě, všichni přišli, kam jedete, odkud, to je první, že jo? Odkud jsi, a kam jedeš, to je první. Jo. A teď my jsme říkali, my chceme jet tamhle, máte mapu, já vám poradím. Hned, oni poradí, oni to... A na silnici jako...
jsme jeli třeba po nějaký, a nebyla to úplně dálnice, byla to jako široká, pěkná silnice a takovej stoupáček, si pamatuju jak teď, a taková ta nádherná cisterna, jo, Peterbilt nějaký, ten tahač, že jo, a ta cisterna, ta vyleštěná úplně, stříbrná, nádherná cisterna, a teď jsme jako dojeli a on přece jenom, to je těžký, no tak nejel tak rychle, že jo. Hele, on nás uviděl v zrcátku, tu cisternu takhle ke straně, až na, jako na Pangate, furt jel teda, jo, a z okýnka chlupatá ruka, jeďte, Teď já jsem si vzpomněl hned na toho Spielberga Duel, že jo? Mm-hmm. Chlupatá ruka, kamion a jeďte, jak jsem říkal, no tak uvidíme, tak jsem přidal. A jsme předjížděli a jak jsme byli, že jo, na tý, kde je kabina, na tý úrovni, tak vysoký, to jsou tak vysoký auta, tak tam takovej trošku jako Mexikánec a kucí dobrý, jeďte! A byl úplně rozesmátý a uhnul nám s tou krávou. Já jsem říkal, já žiju někde ve vesmíru, nebo já jsem na měsíci, já nejsem jako na země kouli. Tady se všichni chovají tak slušně. Nebo to geniální. Tady bych se chtěl zastat i českých kamionáků. Mně se už to stává, že kamionáci taky dost často, když jako vědí, že nejedou rychle, že se uhnou, případně dají blinker, aby jako tím upozornili, že můžu předjet, že tam přede mnou není jako auto. Jo, už Maďaři málo, Poláci taky to neumějí, ale český už český, to umějí. Jo, naučili se. Jo. Taky to dělají. To se musím zastat taky, už se to začíná učit. Aby jsme odešli zase trošku od té Ameriky. Ty jak hraješ aj ve filmech, v seriálech, v čem se ti hraje líp? A jaký je pro tebe v tom rozdíl? I časovej, a i náročnosti. Ty jsi hrál v ulici i v ohnivém kuřeti. Já nejradši hraju na divadle. Jasně. Vlastně se to odehrává teď a ta odezva je taky teď. Mhm. Včera jsme hráli Past na myši, taková krásná detektivka Agáty Christy, nejhranější hra na světě. Že? No lidi prostě se baví od začátku. Tam člověk vyleze a oni, ha, to je dobrý. A hned to člověk slyší. Jo, dělám to dobře. Ano, dobrý. Funguje to. Když máš rovnou tu odezvu od toho publika. Hned. To je nejvíc. U toho filmu je to vždycky, nebo i u toho seriálu je to vždycky problém. Člověk jako odvede co nejlíp ten svůj výkon, ale neví, jak oni to sestříhají. To je pravda. No nikdy to ne, člověk do poslední chvíle neví, jak to dopadne. Uh-huh. Teď sám sebe nevidím, že jo, kameraman to vidí nějak, ale já vlastně, co je, no. Je fakt, že samozřejmě já toho netočím tolik, Hynek Čermák už má tolik zkušeností, já jsem teď koukal na to na Gálu, říkám, on je tak dobrý, tak jsem mu to taky říkal, klobouk dolů, kolego, jsi prostě geniální, a on to víš, takový leta. A on toho natočil mraky, že? Jo, když to jo. Já točím jednou za třeba dva roky, nebo tak. Jako. Já jsem koukal právě třeba na ČSFD, že to tam nemáš jako nemá. Tak jako nabitý, že by tam každý rok byly dva, tři filmy. Mm-mm. A měl jsi třeba ambici se dostat i třeba do zahraničí, ať už třeba v divadle nebo ve filmech? Jo, když je ti 18, tak to samozřejmě se dostaneš do Hollywoodu, že jo? Mm-hmm. No a pak zjistíš, že to není tak jednoduchý, no. A čím víc je člověku let, tak tím míň má tu ambici se tam dostat, protože ono to je fakt těžký, strašně. Mm-hmm. Strašně. Tam jako by člověk začínal od nuly, no. A to si může dovolit, když mu je 18-20. Ale když mu je, Kocáb tam odjel, že jo, za Frankem Zappou, a tomu bylo nějakých 39, a on říkal, a Zappa říkal, tak tady zůstaň a to, a on. Kocáb říkal, no já jsem si ale uvědomil v 39 jako začínat, to není sranda. No jasně. A nemusí se to povést, že jo. No. No, takže taky, to je přesně, Voskovec s Verichem, že jo, Voskovec tam odjel a taky už nebyl nejmladší, už jim bylo prostě, já nevím, kolik jim bylo, taky tak nějak 8 a 30 nebo tak nějak. No Voskovec to překous, protože přeci jenom měl, on žil chvíli ve Francii a tak jako byl takovej trošku víc do toho světa, ale Verich říkal, já to vlastně ne, já nemůžu taky. A teď ho tam lákal pořád, že jo, Voskovec Vericha lákal, říkal, přijeď, teď přijeli ty ruský tanky, jenomže to Verichovi už bylo nějakých 65 nebo kolik. Říkal, tak přijeď sem, budeme hrát divadlo tady. A Verich říkal, no já nemůžu tam jako začínat. To nejde v tom věku, už to nejde. Jo. Jako dokazovat někomu, že na to mám. To nejde, prostě to nejde. No. Takže to, je to těžký. Takže jo, doporučuju všem v 18 sebrat kufr a letět. Do Ameriky. A zkusit to, no jasně. Na školu, to je jedno. Někam, to je jedno. Muzikanti na Berkeley, nebo někam, tam jsou ty školy hudební, že jo.
herci, jezděj tam taky herci, protože jsou tam různý ty, si člověk může najmout nějakýho kauče, nebo jsou tam různý, třeba na měsíc jenom, že jo. Taková nalejvárna, aby člověk věděl. No jo, ale ono nejde o to, že tam chodí do nějaké školy, ale že se skamarádí, že jo? Že si udělá okruh nějakých lidí. A to je strašně důležitý. A v tomhle věku, ve 20, v 25, opravdu tam odjet a zkusit si to. Když je to jedno, se vrátit můžu vždycky. No a tím, že ty toho máš už tolik aj odehranýho, jak filmy, seriály, divadla, nadabovanýho to máš strašně moc. Máš i nějakou trapnou historku z tohle toho? A i třeba z nějakého natáčení filmu, seriálu. Trapnou, to já nemám trapnou. Teď se mi stala trapná. Sedím doma a koukám na nějaký YouTube a říkám si, jo, to je zajímavý, tohle. A hledal jsem nějakou skladbu, kterou napsal můj syn Ondřej Brousek, který nejenom, že hraje z Monkey Business a hraje divadlo, ale on ještě skládá vážnou muziku. A tak jsem to hledal, protože mi říkali, je to na YouTube, to najdeš, jako jsem to hledal. Pak jsem to našel, je, to je výborný, já si to stahnu, zvukově jenom, že jo, abych měl prostě tuhle tu záležitost synovu, a do toho mi volá telefon a jo, Prkončic, kdo volá, tady nějakého studia, Jabůrek, no, dobrý den. No, pane Brousku, jste už někde poblíž? Já říkám, jak poblíž, kdo bych měl být poblíž, já jsem doma. No ne, vy máte teďkon už 5 minut dubbing. Říkám, jo, já mám dubbing. A teď jsem se podíval do toho diáře. Říkám, jo, mám dubbing, no tak já jedu. No, jak dlouho tam můžete být? Říkám, no přes tu Prahu 25 minut nejmíň. No počkejte, a jo, tak přijeďte, my to nějak uděláme. No tak trapárna, takhle člověk prostě prošvihne. Teď přes tu Prahu se tam proboxovat, že jo. Teď chudáci, tam byli nějaký děti, který tam dabovali, a oni je teda vyhnali, aby pan Brousek, který přišel pozdě, tak aby tam mohl dabovat. Naštěstí to nebylo těžký. No ale tak takovýhle trapný věci se stávají prostě, no. To je normální. Nebo když jsem točil Pepíčkem Bláhou. To byl báječný herec, že jo? To známe, v Saxáně dělal toho Čtyřrukýho. Jo, jasně. No, Pepa Bláha, vynikající herec, já ho měl hrozně rád. A nějak jsme točili, já nevím, co to bylo, Žena za pultem, nebo já nevím, to jsem byl opravdu mladinký. A teď jsme nějak, něco se tam pokazilo, a on byl v šatně. A já šel ještě s kolegou takhle, a teď jsme tomu Pepičkovi, on říkal, co se stalo, chlapci? A my jsme říkali, no ty Bláho, kdybys to viděl, jako, a teď jsem si uvědomil, že on se jmenuje Bláha, že jo. Říkal, ty Bláho, kdybys to viděl, co se tam stalo, jako jo. Říkal, promiňte, pane Bláha, nezlobte se. On říkal, já jsem zvyklý na tohleto. No tak člověk takhle šlápne občas vedle, no. Tak to se stane, takovýhle věci se stanou. A jak jsi tady zmiňoval, že už vlastně se ti i líbilo to natáčení těch dětí na Gána, že tam byl krásný štáb nebo skvělý štáb, no. Tak jak se ti hrálo s těma dětskýma hercema? Výborně, Dan Pánek, on totiž jezdí na nějaký tábory, dělá tam vedoucího, a vlastně si tak ty děti připravoval. Podvědomně, nebo pak už vědomně i. A opravdu si vybral strašně šikovný ty děti, takže je normální kolega, prostě vůbec žádný problém nebyl. A film i takovej sám o sobě se ti líbil? Jo, moc. Dlouho to tady nebylo takovejhle biják. My jsme právě kvůli tomu, že jak jsme tady měli i Dana s Hinkem, my jsme právě si šli 2 dny předtím, jsme šli na tu premiéru toho filmu, a já jako bývalý hokejista, tak pro mě to bylo hrozně fajn. Poukázal jsem na jednu chybu, která tam byla, které jsem si všiml, ale to se stává. Jaká tam byla chyba? Jak tam máš ty tu scénu jako mladý brankář, jak tam sedíš, tak máš naopak betony. A to, že jako profesionální brankář tam... On je totiž hokejový brankář. Hokejový brankář nejsem, tak jsem na to nekoukal. Já jsem koukal na ksicht, protože jsem říkal, jsem si podobnej. Já jsem říkal právě, že betony tady, když tady byl Hinek, tak já jsem viděl, že byly uprdele nějaký betony. Ale to je škoda, že to nepohlídali. To je škoda, no. A to nikdo nepozná. Ale tak na druhou stranu, proto jsem blbě chytal, že jo? Já si naopak betony. To je ono. Tak se to dá na to svést. No. Že mě neřekli, jak mám mít betony. No, to je jedno. No a chystáš teďka něco do budoucna, co se týče filmu, dabingu? No, nebo divadlo? Herec těžko může něco chystat, protože je námezní síla. Takže já měl teď premiéru ve Vinohradském divadle, kde jsem zaměstnaný, tam jsme dělali Škvoreckýho.
takový, no myslím, že hezký představení se povedlo, jako je to z jeho díla a jeho život zároveň, jo? Jak se to prolíná, jako u těch umělců, jak to bývá, že něco třeba napíšou, ale zároveň žijou a on to se objevuje i v té literatuře. No tak Škvoreckýho, hezký. Mm-hmm. A teď mám vlastně v divadle volno, samozřejmě, že hraju, jezdím a hraju. A vlastně teď se nic nerýsuje, žádnej režisér se na mě neobrátil s něčím. Takže jako divadlo ne, ale já strašně mám rád audioknížky. Mm-hmm. Takže načítám, já to jsem si všiml, že teď ty hodně jako... Načítám audioknížky, takže teď mě čeká jedna knížka zajímavá. Veterán z Afghánistánu napsal knížku Stehlík. Bezvadná. No, tak teď to tak jako si to připravuju a budu to nějak příští týden číst. A nevím, no, tak ono něco přijde. Tak to zabere. Hele, já jsem důchodce, už mě to je úplně jedno. Jak to ti zabere udělat tu knížku, namluvit? To je různý, ale takhle. Dá se přečíst za tu frekvenci, to je 4-hodinová frekvence, tak se dá přečíst 60 stránek. Tak od toho se to pak odbíjí. Jo. Ale jsou třeba tituly, které se čtou hůř, jsou tituly, které se čtou s nás. Měl jsem jednoho, a to byl Houellebecq, takový enfant terrible francouzské literatury, a napsal knihu Serotonin. A za to jsem nějak dostal cenu nějakou, ale to jsem fakt čet 25 stránek jenom. To bylo tak těžký. Mm-hmm. To nešlo. Nešlo to rychlejc. 25, 30, když jsme udělali, tak jsme byli rádi. Byl režisér a to. A teď francouzský... ta francouzština a vůbec literatura je složitá v tom, že ona má dlouhý věty a ty věty jsou... A ten Houellebecq se tím jako proslavil. On začne o něčem mluvit, ale pak... udělá jakoby vyhybku, ale je to furt jedna věta. Jo. A teď je to jakoby v závorce, to znamená vedlejší jasně. věta, která se ale rozvine a on tu původní větu zakončí až tady. Jo, aha. Jasně. A teď udržet ten smysl, no prostě těžký, těžký, ale krásný, jako strašně. Ten Houellebecq je výborný, je drsný jako vůči naší civilizaci. On se s tím nesere, on jako je big beaták, jako jo. Nebo rocker prostě literatury, jo. On hulí, kouří, pije všechno, takový big byťák prostě a píše tu literaturu taky takovýmhle způsobem, se s tím nepáře prostě. Mm-hmm. Zánik týhle civilizace, konec, jo. Prostě jsme odsouzeni, prostě tady, to je nesmysl, všechno se řítí do prdele. No výborný, je výborný, jako skvělej. No a... Ale až mě srál teda, jo. Jo, až moc už to. Jo, no protože to bylo v ich formě, on to jako vypráví ten hlavní představitel. A já už, když byly ty dvě třetiny za mnou, tak jsem říkal, Herko, tak už se zastřel nebo něco, už mě tak štve. Ale vlastně to bylo dobře, ten pocit byl dobrý, no. Jo. No. A ty když, teda už taková jako poslední otázka, ty když čteš tu audioknížku nebo namlouváš ji, ty čteš poprvý? Jako přímo už, jako že to, že to jedeš, jako nahráváš? Nebo si nejdřív musíš přečíst? Rád, stane se, že někdy čtu jak, takzvaně z voleje, jak se řekne. Jo. Ale rád si to přečtu. Mm-hmm. Jo. Protože jsou souvislosti, které se třeba objeví až na konci, tak jenom abych o tom věděl. Ono to neudělá moc, ale člověk o tom ví. Jo. A už se to může někde třeba jenom malinko, kor detektivky, že? To je strašně důležitý. Už se to může někde objevit už. Už. A je to jako náznak nějaký, ale no, tak jako aby o tom člověk věděl. No. Rád si to přečtu předem. Proto říkám, teď to Afghánistánu, tak já si to taky připravuju. No. Protože jsou to vlastně takové vzpomínky a moc hezky. A teď je část je psaná normálně a část je psaná kurzívou. To znamená, musíme to nějak odlišit. No uvidíme. S režisérem se pak domluvíme ještě, ale jako jo, aby člověk o tom trošku přemýšlel, že to jdou z vole některé věci přečíst, ale nemám to rád. Jasně. No, super. Jak jsme ti říkali, tak my na konci vždycky máme takovou challenge. Ano. Máme s pálivým masem, takže jak už jsi vybral, tak mám to. Máme tady to bude tématiku. To se budu těšit. No. Jakoby rozdělíš kartičky. Jo. Co to je za kartičky? To jsou osobnosti? Máme osobnosti. Ale. Kulda si vybral ty. Prosím tě, a když,
A když se netrefím, tak sežeru maso, jo? Tak si dám masíčko. Výborně. Ono to není nějak pálivý. To je dobrý, to je na oběd akorát. No, no právě. Na jedné straně jsou otázky, na druhé straně... A počkej, straně... a to jsi mi dal? Jo, my si to budeme číst navzájem. Já budu číst tobě, ty budeš číst Martinovi, Martin mě a pojedeme tři kola. No jedem, jasně. Takže a na druhé straně jsou odpovědi ABC a ta tučně správně. To je, když pak nám budeš dávat otázku. Jinak, máma stekla zase pekla, takže tady máme tentokrát sladké i slané. Tak super. Jakou tematiku chcete, pánové? Jsou tady témata hudba, tanec, umění, film, literatura, divadlo, církev, politika, věda, objevy, osobnosti sportu. Co bys chtěl za téma z těch teďka? Já jsem umění, když umění, tak umění. Takže umění a film nebo literatura, no? A divadlo? Umění a literatura a divadlo, jo, zkus, tak dobře. Jo, zkus. To bude asi jednoduchý. Které národnosti byl autor Pygmalionu George Bernard Shaw? Ir. Bylo rychlý. Ano, je to Ir. To se mi nelíbí. Nemusíš, jo, si dávat, ne, maso. Nemusí. Teďka... Tak pojď na mě. Dáme tu stejnou. Jo, jdeme, můžeme dát všichni stejný. Třetí otázka, zelená. Zelená, jo, literatura a divadlo. Jak se jmenuje současný americký spisovatel, podle jehož knih byly natočeny úspěšné filmy Firma nebo Případ Pelikán? Dáš mi nápovědu z druhé strany? Já si teďka nejsem jistý, spíš nevím vůbec. Tak, Dan Brown, John Grisham a Julian Barnes. Tak Grisham nebo Grisham? Grisham. Grisham, tak Grisham dělá detektivky, a i Brown, tak to třetí, Cčko. Ne, John Grisham. Je to Grisham? Mm. Dáš si maso, fakt? Kamaráde. No Firma, ono to je, a Případ Pelikán je detektivka. Jo. On dělá detektivky, tak to nebude on. A já to spadlo. Grisham, já jsem to přečetl blbě. Grisham, ano. No. Dana Browna mám rád, šifru. Dan Brown, taky výborný. To jsem četl snad, no když jsem chodil ještě na základku, tak za 3 dny těch 600 stránek. V 7 ráno jsem si k té knížce sednul a v 8 večer jsem přestal číst. Takovýhle oči. To bylo, no. To bylo. Brácha ten hrál na počítači a já jsem četl knížku. To je tak chytlo strašně. No, jak to pálí? Dobrý? Dobrý, tak dobrý. Uvidíš. No, my jsme zvyklí trošku, takže uvidíš, no. Třeba uvidíš. Tak, jaké bylo původní povolání duchovního otce Sherlocka Holmesa, sira Artura Conana Doyla? No, no. Takže byl lékař, právník, detektiv. Lékař. Mhm. Mm. Jo, dobrý. To se mi nelíbí, tohle to první kolo. Tak jo, dáme nějaký jiný téma teďka. Dej nějaký, takže film třeba. Jo, tak jdem na film. Francouzský malíř, žijící v letech 1834 až 1917, maloval převážně scény z divadel, cirkusů a dostihů. Známé jsou i jeho baletky. Jak se jmenoval? Edgar Degas, Camille Corot, Claude Monet. Degas. Jo, správně. Ty všechno. Já myslel Toulouse-Lautrec, ale to bylo, ten dělal taky ty baletky. Aha. A ty že? Ale Degas, no, Degas. Aha, správně. Takže to je druhá vlastně, ano, druhá ano, otázka. Ano. Tak já jo, říkám. No, tak pojď, to umění stejný. A film. Jo, jo. Který španělský malíř si navrhnul a nechal postavit své vlastní muzeum v rodném Figueres? Španěl. Mm-hmm. To je jasný. Chceš vědět? Mm-hmm. Já pojedu, poprosím. Takže Salvador Dalí, Pablo Picasso a Julio González. Krásný. Picasso si udělal muzeum v Malaze. Pře Picasso je malagueño. Ten je z Malagy. Tak González? Je to Picasso? Dalí. Dalí? Krásný muzeum. Fakt? Nádherný. Je tam normálně ta Marilyn Monroe, ale je to ta pohovka, ty rty, že jo, to je pohovka, je to jako z artefaktu, ale mm-hmm. Je to vlastně Marilyn Monroe a to tam všechno je. Salvador Dalí, nádherný. Byl sám? Nebyl, jenom to znám jako z dokumentů. Jo. Tak Martine, pojď na mě. Jo, počkej, dáváš si maso. No jo, masíčko. Proč já zase? Tebe bude bolet břicho, kámo. Tak já to chci ochutnat taky. Jo, no, tak si dej pak za odměnu, že jsi věděl. Tak pojď, tak něco. Co tam uděláme? Počkej, ještě Kubovi dáme. Jo, vlastně. Tak pojď. Tento režisér se narodil v roku 1906 na území Rakousko-Uherska a později získal 6 Oscarů. Natočil klasiku Někdo to rád horké. Jak se jmenuje? Takže Billy Wilder, George Roy Hill a Robert Wise. On, všichni tři. Já jsem teďka si říkal, jako, že se podíval si na to, a že kejval na všechny tři, výborně. No tak tohle, až jako takhle, tak vůbec jako nemám tušení, takže dám toho prvního. Právě. Protože to si... Jako kýval poprvý a pak jsi to chtěl asi zamaskovat. No to víš, jo, to víš, jo. To není fér to na to, a to jsou začal kývat, no. Tak jo, vyber si téma, poslední, dáme poslední kolo ještě. Věda a objevy. A okej. Okay.
Který fyzik a vynálezce zavedl jednotku výkonu zvanou koňská síla? James Watt, Isaac Newton, Galileo Galilei. James Watt. James Watt, správně. Tak no, zavodměnu, jestli chceš si blížit maso. Protože jsou vaty, že jo? Aha, kilovaty, no. Kilovaty, no. Je to tak? Tak za odměnu, jestli chceš si můžeš no, dát musím maso. To ochutnat. Za odměnu. Jo. Tak snad ti to bude chutnat. No a páč to. No. No, to má, no. Ono má, tam je nejpalivější čili paprička na světě, co je Carolina Reaper. Ono se to po chvilce trošku rozjede. No dobrý, ale. On je to chuťově výborný. A maso to je jaký? To je vepřový. Vepřový. Mhm. To máme právě vepřový. Takže zkažený vepřový a do toho se dá hodně papričky a je o to ono. Jo, dobrý. A to tě vydezinfikuje. No, ano. Je to zdravý. Tak, teď dáváš otázku Martinovi. Je to vlastně to předposlední. Ano, modrá. Jeden ze zakladatelů atomismu, filozofů, kteří hlásali, že svět se skládá z nedělitelných částeček zvaných atomy, pocházel z Abdér. Kdo to byl? Jsem zase atomisty, ne? Aha. Za A. Demokritos, za B. Herakleitos, za C. Diogenes. Jo, až takhle starý lidi to byli. Mm-hmm. OK, nezávidím ti to. Bude si dál po třetí maso. Přemýšlím, jestli Bčko nebo Cčko. Diogenes, tak je Herakleitos. První. Tak jo, úplně, já už na to kašlu. Demokritos. Demokritos. Hej, co to mám za otázky dneska? Ale... Blbý. Pojď tam mě. Věda o objevy, vůbec se budu tušit. Který slavný astronom napsal knihu Sen neboli měsíční astronomie? Jedno z prvních sci-fi, v němž vylíčil člověka na měsíci. Johannes Kepler, Tycho Brahe a Mikuláš Koperník. Koperník, nevím. Ačko. Johannes Kepler. Já jsem si to myslel. Kepler. Hmm. Já bych to taky nevěděl bych, ale asi bych taky řekl Kepler. Nevím. Protože Tycho Brahe, nevím, no. Jak se tím člověk nezabývá, tak to potom je pytlý. Jako to mě našlo dneska ty otázky, tohle to bylo tak úžasný, jako atomista, ty vole, to jako jdou. No? Kam. Jak to, že vás to nepálí nikdy? No, nicméně, no, strašně moc děkujeme. Nesmíš to brát tak vážně. Jsi jenom stížil. Nezapíjej to, to je ještě horší. Bej si maso, zajez to. Pozor lidi na Hero asi. No, chtěli bychom ti poděkovat, že jsi přišel. Já taky děkuji. Samozřejmě pokračovat na Hero. Takže můžete se podívat na naše Hero, kde budeme pokračovat s Oťou, s Čuldou. A taky se naplníte podívat na Frutissimo a Zajíci, protože je to všude po České republice, asi v 37 prodejnách. Děkujeme moc. Taky děkuju. A mějte děkujeme. Se hezky. Ahoj. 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 Tak mě stisknul, já to řekl. A táta to zvoral. A pak mi řekl, chlapče, a to už jsem věděl, že je zlé. Říkám, že ne, na co to koukáš? A ona, na film, a ty to tam dabuješ. A já tohle dabuju a teď na to koukám. A vůbec si to nepamatuju. Tvůj syn je v kapele Monkey Business, chodíš třeba na koncerty? Nebo... No byl jsem párkrát. Nějak mi to nevychází. Aha. Když se člověk dlouho nikde neobjeví, tak ono to tak jako... Utichne. Jak to funguje s bulvárem? To mám nějak taky vyřešený od určitý doby. Já vím, že jsem na Blesk kdysi vystartoval. Já jsem je poslal prostě při jednom na nějakém natáčení hodně do háje a až takový, jako že jsem jim chtěl vzít i ten foťák. Najednou v té Boleslavi mě začaly chodit takový bombony, ale za bolševika. A tady jede takhle holka na skládačce, taková krásně oblečená a tam bylo srdíčko, zlatý, ale jako řetízek. Aha. Z toho by mohl být průser, protože oni tě pak nařknou, protože to ona byla fakt mladinka, jí bylo 14. Týden jsem měl strach, že přijede prostě ta rodina těch cikánů. Co jsi udělal naší holce? Jak vzpomínáš vůbec na snowboardiáky? Teď jsme vymýšleli v té kuchyni právě s tím stromečkem a to jsme vymýšleli na místě, protože najednou to tam bylo. A pak jsem říkal, co kdyby ještě ta kostmu za... A to jsme fakt jsme to vymýšleli na místě. No. Vím, že jsme pak nějak mluvili o tom, že bych jako dělal i v té další, ale nějak to nevyšlo. Jako v těch hravťácích. Je pravda, že mě to Janáku mrzí. Snowboardiáci po 30 letech.